A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Vašut. Prosím tě, já jsem dneska si zrovna čet o tom, jak muži si dneska hlídají diety stejně jako ženy. Že se to změnilo, že dřív to vlastně byla doména žena, dneska i muži. A že si hlídají stravu a cvičej a oblíkají a že vlastně už ten rozdíl se minimalizuje. A to, ty seš taky takový, co na sebe hodně dbá, koukám. Jak jsi na to přišel? No tady třeba, že máš ten kapesníček. Jsem tady neviděl leta. Stará škola. Já vím, že to jako není žádnej novej výmysl. Leta tady nikdo nebyl takhle s kapesničkem. Já jsem to sál s mateřským mlékem, takovýhle věci. Jo. Počkej, ty si ho jako sám čechráš? No? Já si ho sám čechrám. Opravdu? Dokonce můžu ti dát lekci. Je samozřejmě mnoho způsobů. No. Je takový ten geometrický. Ten vypadá nudný, jako ta kapsa. Nudný. Potom je tam takovej úplně jako opravdu od bobru mela. Jo, to vypadá, když chceš být špitíra. hodně velký bohem. Ano. Ale já dělám tenhle ten. Roztáhneš si. Se tváříš jako kouzelník trošku. No, on je to ten starý vtip, znáš ho, víš? Ne. Neznáš? Řekni si jakýkoliv číslo, nebo myslíš, neřekni mi jakýkoliv číslo od 1 do 100. Mám ho říct? No, ano, řekni ho na hlas. Dobře, 30. Viděl ho dvěma. 15. Odečti 7. 8. Viděl dvěma. 4. Odečti 1. 3. Je mi líto. Dřevorubec, který ztratil dva prsty na brigádě VC. Ale počkej, ale malinko ses tam nadřel. Viděl jsem, ale že jako jedeš jsi, na 100%. Všiml jsi sám, trvalo to pikosekundu. No a potom to takhle prostě mezi těma prstma uděláš kontra. A zasadíš si, pardon, to dělá, jsou porty, to dělají porty. A uděláš si takovou bohemskou. No předtím to bylo lepší. No tak samozřejmě, teď nemám, na to, jak dlouho teď nemám kontrolu zrcadla, že? Ne, ale na to, jak dlouho jsi to dělal, jsi to zničil. tak a třeba i šaty si vybíráš, jo, jako pečlivě. Jo, do toho mi nikdo nekecá. Ne, jo, já mám ozetu a ty mi to dodají přesně, jako jak potřebuju. Tak v pořádku, ty jsi to outsourcoval už. Ano. No já jsem to stará škola, já si to prostě vybírám sám. A ty saháš na tu látku. No samozřejmě, teď já jsem měl i módní salon, když si... Prosím. Nějaký slevy, ne? Dám ti ještě jednu šanci. Ne, tak co to je za látku, co to je? Bude to kombinace polyakrylu s polyesterem. A ty jsi měl modní salon, no, to je pravda. No jo. No to je 30 let. Já vím, ale to je zajímavý, no tak proč ne? Proč bys neměl modní salon na druhou stranu? A to jsme všichni tehdy v 90. No ještě, to bude. Neříkej mi, že jsi nepodnikal. 5 let. No tak vidíš, já 4. 5 let. Já hned začal podnikat. Jak skončil komunismus, no, tak... Samo, protože jsme si mysleli, že... No, tak bylo to krásný, no, a šlo a to. A skoro všichni herci jsme neskrachovali. Já jsem odešel s černou nulou. Já taky odešel, já jsem řekl, teď je divadlo na ulici, tak jdeme na ulici. Ale ne, ale počkej, ty jsi měl modní salon, protože to bavilo, ne? Nebo to zajímalo? Celého, protože... No. Tak si myslím, že trošičku jsem tomu i rozuměl. Ono to v té době nebylo těžký, když se podíval na 98% českých mužů v té době, nebylo těžké. Počkej, ale něco lepší. Ta móda byla daná, že jo? No právě. Jířila Fialová, hele, tenkrát to byla hvězdná barva.
bílé ponožky. Jo, to byly časy. To byly časy a měli jsme všichni ty kufry kožený. Já to neuměl, odemknout ani. Že já přišel na jednání a nevěděl jsem, jak se k tomu dostat. A některý frajeři nosili tu autobaterii jako telefon, že jo? No, ještě k tomu nosili ty lepší řetízek, když právě v bance dostali třeba 200 milionů půjčky. Jo, jo, tak to měl propojený. A no, pak taky tady měli řetízek některý už, jakože mají na zlato. A některý až pocať. A některý až pocať, no. Ne, ne, a tak to byla krásná doba, kdy se dalo zkoušet všechno, a tak ty si k tomu vztah měla, máš pořád, ne? Jako se už oblík, ne. Vždyť jsem, ty si to přeslech, polyester, no a co? Polyakrylátem, to se nemačká už. No. Už si můžu sednout, jak chci. No ne, ale že máš vztah k tomu oblíkání pořád, že si jako ale trošku... no tak už to jsou takový dozvuky, prosím tě. Ale když jsme u toho, no. Já jsem se díval teď na pár tvých pořadů, nemaje nic lepšího na práci. Jo. No a je takový zvyk, ti sem každý nosí dárek. Já jsem to před 11 ale lety to je... neudělal. Ne, on to není psaný zvyk. No, je to český společenský zvyk takovej. Jak my když jdeme na úřad, tak neseme dárek, tak to děláme i tady. A ty se z toho chytil, to je dobře. A mluvil jsi o hadrech, já jsem ti přinesl tričko. Prosím tebe. Ale s posláním. Já a jsem tady kvůli takovému tričku ještě nestál. No vidíš to. To se k duchu tohoto pořadu si myslím báječně hodí. Je tam citát, dámy a pánové, podle mě proroka biblických rozměrů 20. století, George Orwella, který zní, jestliže svoboda slova vůbec něco znamená, potom je to právo říkat lidem to, co nechtějí slyšet. Což dneska ale nejde. Ale je to tak. Děkuju. Snažme se o to. Určitě taky nejsi z novodobé cenzury nadšen. Ne to vůbec, ale ono se to nedá vyhrát. Musíš počkat. Ale jak to říkal Werich, až to projde. Válka s blbostí se vyhrát nedá. Musíš počkat, ale nesmí až to se projde. Přestat bojovat. No, no to ne, ale no, máš ne, pravdu. Tak čekat, to je pravda, my no. Tomu odumřeme. Co si ty dopřeješ, když si řekneš, Marku, zasloužíš si odměnu, dobře si pracoval, ať už ve filmu nebo kdekoliv, a co si no, tak dopřeješ? Je to tak banální. No. Dobré víno. Dobrý víno, jo. Já víno, vůbec mléko starců. Jo. No jo, tak ty ještě na to nemáš to nárok, to je jasný. Já jsem kousek za limonádama. Jo. Ale ty si dáš bílý vínko, jo. A nebo šampaňské. Hele, a jídlo? Jsem gurmet, když na to přijde. Promiň. Pořádku, pracuj. Ne, ono to vždycky pípne. Manželka? Ne, když si někdo vymýšlí, tak to pípne. Jo, takhle. Nedělá se mi něco na čili jako Gorbačovovi? Ne, počkej, ale... Je to dobrý. Tak ne, ale jestli si třeba sám uvaříš něco? Neuvařím právě. Nevaříš já, jsem zásadní nevařič. Ne, tak to proto, když rád. Se dostanu, no, mám spoustu kamarádů, kteří vynikajícím způsobem vaří, já to rád s ním a sám si udělám dobrý chleba s máslem. No tak tě vítám. Ano, jasně, nebo se sádlem, chleba se sádlem. No, troška ale cibule, chápu, nebo to jsem nebo já. Hořtice. Cibulí, to bych jí musel hledat, to ne. A no, k tomu ještě řezat, zaprasíš si nůž. Já totiž se zajímám taky o to, co nejmíň toho zaprasit. To je jako, já mám teďko už takovou metodu, abych spotřebovával minimum věcí k tomu zasycení. Prosím tě, neuč orla létat, jo? No tak dobře. Ty tak... jsi ženáč dlouhou dobu. Dobře. Ale já jsem žil jako stepní vlk ještě do nedávných let. No. To se jmenuje večeře z papíru. Ano. No papír, papír. To, v čem to přineseš, v tom to rozbalíš, na tom si to naporcuješ, nebo... neporcuješ, jíš to z toho papíru a ten papír potom jenom zabalíš a zahodíš. No, bezodpadové hospodářství. To vím, prostě. Ale máš tam vercajk třeba, příbor.
stane se, no nemůžeš jít maso rukama. Někdo ti dá maso, prosím, no tak... Tě, ruce, příbor králů. To no už... počkej, ale já si dám v hospodě jídlo. No v hospodě to nedělám. Ale samozřejmě. Koupím... Já si koupím jídlo domů. No. No tak to z hospody jim příborem. Ty si z hospody přineseš i příbor. Ne. Už jsi někdy přines z hospody jídlo domů? No. Takový ty bílý molitanový. Jako to, co dávají pro pejsky. No, no to mě jedno, v čem to je, hlavně ať to je. A no. To jim příborem z té misky. No, mě už na to stačí žít se jenom. Bagr. Dobře, no tak bagr. No, ale no. Teď jde o to, musíš vystačit s jednou lžící. Bys jsi nezaprasil druhou, protože už se ti to hromadí. Jakou druhou? Tu první si do sucha olívku aha. Odloží a zůstane mi do druhého dne. Ne, tak no, dne. Tak je vidět správně, že jsi zkušený. Nebudu plítat vodou. No přesně. No, ne, tak je vidět, že v tomhle jsi skutečně zkušený. Já jsem si říkal, kde jaký hejsek má třeba rozdělaný tři lžíce. Ale dobře jim tak, ať si to dělají, jak chtějí. No. Ne, tak mě na tom vždycky zajímá. Pozor, já už jsem opatrný i na to, když to balej. Třeba karton je protivný. Zabírá místo, je tvrdý. Víš, zabírá místo v koši. No. Takže máš brzy plný koš. No. Takže já chci měkký materiály, aby se do koše vešlo co nejvíc, abych s ním šel co nejmínkrát. To já dělám jinak. Když si koupím boty, tak jim tu krabici nechám a vezmu si je v podpaží a tak je donesu domů. Jaký karton? No to já s kartonem vyjdu, rozdělám je před obchodem a narvu to do prvního koše. Nebo tak. Prašť jako uvoj. No, jo, jo. No a to je celá, jsem zjistil, taková oblast, kde člověk vlastně má pořád co vynalézat. Taky se objevují nový výrobky, že jo? Víš, jako jiný balení a to jsou jo, takový... Jo, no všim ty, jsem si, všim jsou si. Jsou takový ty nerozbalitelný výrobky, jo. Kde musíš zaprasit nůž, že to řežeš. Protože to je tak zavařený, že rukama to nerozrveš a tak. Ale mě baví hrozně tam minimalizovat ten počet těch věcí, které potřebuju, abych se jenom nasytil. No, velmi dobře. Všichni věrozvěstové recyklace ti blahořečí. No, a na druhou stranu, už jsem to tady, myslím, říkal, já myslím, že muž má ohromný talent počase splynout s přírodou. Já myslím, že všichni nakonec. Všem ne, se nám to podaří. Ne, muži, ale. No, žena ne. Žena ne. Žena ne. Žena přijede a začne spotřebovávat vodu. Okamžitě. Hned to pustí. Že jo? A dokoupen vyndá ty vatičky, těch je milion. A teď musíš dávat bacha, kam to padá. Mají různý takovýhle krémy. To všecko je neekologický vlastně. Začne prát. Fosfáty. No jo. To jde do čističky, ty prací prášky. Nakupuje se to krabice. Chlap vlastně splyne úplně bezproblémově během času se jak si obtiskne do té přírody, aniž by cokoliv zatěžoval. Až nakonec ho tam najdou jednou, jenom sako. A i to sako se rozpadá. I to sako se rozpadá. Klobouk, a boty. Dostaneš ekologickou kartonovou raketu. Marek Mašu.